Dušane, tak asi první otázka, návrat do Edenu po tolika letech, tak jaký jsou emoce po tom zápase se Zlínem? Samozřejmě z mojho osobného hlediska příjemné. Já jsem hovoril, že Slavia je klub, jediný klub v Česku, do kterého by som sa vrátil, a dneska sa mi to podarilo. Zahral som si druhý polčas, išiel som tam za nepriaznivého stavu, keď sa v prvom polčase moc nedarila hra. Ten druhý polčas sme sa vrátili späť do hry, dali sme dva góly, ten vyrovnávajúce sme dali, dá sa povedať, hodine 12. Takže tie pocity sú zmiešané, pozitívne aj negatívne, ale ja som hlavne z mojho osobného hľadiska rád, že som si pripísal ďalší štart za Slaviu. Jaká byla konkrétně tvoje role, když tě vlastně trenér v poločase posílal na hřiště? Tak nějak konkrétně nebylo ani na to čas řešit. Z hodou okolností jsem tam musel jít ten druhý polčas. Samozřejmě, tak išel jsem s tím za neprázdného stavu, takže určitě jsem tam šel s tím, aby jsem podporoval ten útok, aby jsme se dostali do těch kombinací, do nějakých centrů, do zakončení. Myslím, že z druhý polčas se nám to velmi lepší darilo. Je pro nás dneska ten bod zlatý, ale určitě je doma a je velmi málo. V čem byl podle tebe ten druhý poločas rozdílný oproti tomu prvnímu? Šlo o to, že Slávě vlastně zhruba v polovině toho poločasu dala ten kontaktní gól? Určitě ten gól byl samozřejmě důležitý, ale bylo to o tom, že to mužstvo se trošku schopilo a že začalo chápat to, na čo má, a že jsme tu obranu vysunuli, že jsme hráli vyššie, že jsme zlí napadali, že jsme hráli prostě istější kombinaci a prečíslovali jsme Zlín aj v té ofenzíve, a s tím pádem jsme se dostávali do prečíslenia, do nějakých šancí a do nějakých střel. Chvála Bohu, hovorím, ešte raz sa budem opakovať, ten gól, čo sme dali na konci, bol toho vyvrcholením, ale hovorím, pre nás zlatý bod, ale aj málo. Probiehla ti hlavou nejaká konkrétna spomínka vlastne na tvoje zápasy ve Slávii, když si nabíhal na hřiště? Ani, dá sa povedať, nie, tie spomínky sa mi vybavujú každý deň, keď sem prídem na Eden, ale nejaká konkrétna určite nie. Deň čo deň stretávam starunových ľudí, ktorých som tu poznal, a deň čo deň je toho na mňa, dá sa povedať, dosť, či organizačne, alebo tréningovo, takže nejak som sa ani nad ničím moc nezamýšľal, proste som to nechal plynúť a snažil som sa aj dneska si to nejak užiť, a hovorím, mohlo to byť lepšie, mohlo to byť horšie, takže z môjho osobného hľadiska to hodnotím kladne. Můžete asi vlastně první otázka. Věřili jste až do té úplně poslední minuty, úplně poslední vteřiny, že dokážete srovnat? Věřili jsme určitě, a vlastně i hnedka v poločase jsme si prostě řekli nějaké věci a že prostě není nic ztraceného, no a jsme rádi, že jsme aspoň dotáhli, věřili jsme ve vítězství, ale jsme rádi, že jsme aspoň dotáhli na remízu. No. Ta situace před tím vyrovnávacím golem byla hodně nepřehledná, můžeš jí popsat, jak se vlastně k tomu balónu ve vápně dostal? Myslím, že tam byl dlouhý balón určitě a propadlo to na levou stranu na Zmrhýho a on to vracel pod sebe. No a když mi ten balón zůstal trošku pod nohou, tak chtěl jsem ho hlavně trefit, a i když jsem věděl, že tam prostě bude víc hráčů, tak aby jsem to nějak propálil, a naštěstí povedlo se to. No. Jaký byly o poločase pokyny trenéra, co vám říkal všetně? Tak prostě jsme si vyříkali, co nám nefungovalo tu první půli a chtěli jsme to zlepšit, no, a hlavně tu hru zjednodušit, a aby jsme se dostali co nejvíc před branku soupeře. Jak jsi užil děkovačku na konci, vlastně dlouhou dobu to vypadalo, že Slávě nebude brát ani bod, nakonec brala ten bod, fanoušci to ocenili? Tak ocenili to, určitě nejsou taky spokojení s bodem, no, ani s tou hru, ale říkám štěstí, že jsme aspoň hráli bod, a do příštích zápasů se to musí zlepšit. No.